Večer štědrého dne se v kulturním domě v Prušánkách konal vánoční koncert s příznačným názvem Čas radosti, veselosti štěpánských koledníků. Je to koncert, vlastně, na kterém se podílí víc kapel, jmenovitě štěpánští koledníci, kteří jsou vesměs z Prušánek, Bojanovic a Mutěnic. Druhou kapelou je kapela, respektive vokální těleso Vox Víny z Bojanovic, pod vedením Světlany Přibylové. A třetím tělesem je Čtyřbab, což jsou děvčata z Bojanovic. Takže tři kapely de facto, tři tělesa, které budou dneska večer vystupovat. Vánoční koncert Čas radosti, veselosti navazuje na koncert minulého roku. A jak se letošní program lišil od toho loňského? Mnohé písničky budeme opakovat v trošku jiném aranžmá. Chceme představit i čtyři nové písničky, čtyři nové koledy, staré koledy. A zvláštností vlastně bude i to, že se spojíme potom v závěru toho koncertu s Vox Víny a Čtyřbabem a společně si dáme jednu koledu dohromady. Takže to bude jiné letos. Předvánoční čas je na hudební koncerty bohatý, takže intenzivní přípravy na toto období neminuli ani kapelu Martin Novák Band. Jak dlouho se připravujete na Vánoce? Většinou dva měsíce předem, s tím, že vždycky každý týden máme minimálně 2 hodinky zkoušku. Takže 2 měsíce intenzivního zkoušení a pak se jezdí po koncertech, letos nás čeká asi 7 koncertů. Přestože mnoho hudebníků zde vystupujících nejsou profesionálové, nic to nemění na jejich vášni pro hudbu a hraní a ani náročné přípravě neodradí. Co se týče zpěváků, tak vesměs s výjimkou Čtyřbabu, kde vlastně mám Janku Dvořákovou, která je, bych řekl, profesionální zpěvačka, tak všichni štěpánští koledníci, muzikanti, respektive zpěváci, jsou amatéři. Muzikanti, Martin Novák Band, říkáme, jsou vesměs profesionálové. Vystoupil zde také sbor Vox Viny z Dolních Bojanovic. My jsme sbor Vox Viny, což znamená v překladu hlas vína. Je nás 9 členů, 9 mužů, je to mužský pěvecký sbor. A hlas vína se jmenujeme proto, že všichni členové jsou vinaři, mají vinohrad a víno dělají a mají rádi lidové písničky, ale nespívají jenom ve sklepě, ale chtěli by zpívat i klasiku, tak proto utvořili sbor a zpíváme duchovní skladby, klasické skladby, lidové i upravené. A dneska vystoupíme s programem od českého barokního skladatele Adama Michny z Otradovic a budou to 2 skladby, Vánoční rosička a Vánoční roztomilost. Posledním uskupením vystupujícím na vánočním koncertě byl dívčí vokální kvartet Čtyřbab. Vokální seskupení 4 holek, které se sešly spontánně, aby zaspívali při novoroční mši, která vznikla už někdy 2011 nebo tak nějak. A chtěli jsme zaujmout něčím, že v kostele není nuda. Jo? Takže harmonie a pořádné hlasy. A od té doby se nějak sacházíme a vystupujeme různě, kde se kdo přeje. S čím konkrétně se představíte dnes? Dneska budeme zpívat naši stěžení píseň, která už je pro nás známá, Tichá noc, takové zvláštní úpravě. A potom nám Martin Novák zaranžoval píseň Noel. Štěpánští koledníci si osvědčili loni, letos byli poměrně brzy vyprodaní, jste spokojeni s úrovní tohoto koncertu? Je to fantastická věc, já mám radost, že se možná rodí tradice, protože po druhé to ještě není tradiční, a po třetí už jo. Takže mám z toho radost velikou.